Pěvecká soutěž pro zpěvačky a zpěváky od 15 do 30 let Karlovarský hlas se letos koná po 45. Do říjnového výběrového kola se přihlásilo více než 40 zpěváků z celé České republiky. Odborná porota z nich vybrala 8 nejzajímavějších talentů, který se vám představí na koncertu finalistů 19. listopadu v hotelu Thermal. Zde finalisté budou zpívat jednu píseň s vlastním doprovodem a druhou s kapelou MK Kolektiv. Soutěžící ve finálovém kole bude hodnotit porota složená ze známých hudebních osobností. Předsednictví se opět ujme hudební producent a muzikant Karel Wagner. Finálovým večerem vás bude provázet moderátor Zbyněk Janíček. Informace o finalistech, porotě, soutěži i vstupenkách najdete na webu karlovarskýhlas.cz. Těšíme se na viděnou na soutěži pěveckých talentů Karlovarský hlas.